Inovativní řešení pro váš domov vám zajistí spotřebiče značky Senkor. Senkor, 50 let inovací. Patříte mezi milovníky rýže? Pak jistě víte, že uvařit jí správně není žádná legrace. Proto by se vám mohl hodit dobrý rýžovar. No a kdyby toho dokázalo ještě víc než jen vařit rýži, to by bylo. Tedy to by nebylo, to už je. A jmenuje se multifunkční rýžovar Senkor SRM 0650 SS. A tady je malý sympaťák. V krabici najdete samotný spotřebič a také těsnící víko s držadlem. Dále je tu vyjímatelná varná nádoba o objemu 0,6 litru, napájecí kabel, standardní přenosný parní koš, odměrka a lžíce na rýži. Vypadne na vás samozřejmě i návod a záruční list. A návod vám doporučuji si přečíst. Není to nadlouho a budete si se svým novým spotřebičem hned lépe rozumět. Návod je také ke stažení na stránkách senkor.cz a kdybyste si nevěděli rady, klidně do Senkoru zavolejte nebo napište mail. Rádi vám pomohou. Senkor SRM 0650 SS není jen obyčejný rýžovar. Má i několik přidaných funkcí a režimů. Díky nim se stává multifunkčním a ušetří spoustu času a námahy. Můžete se na něj spolehnout, ať už máte chuť na jakoukoliv rýži, od jasmínové po celozrnou nebo třeba na suši. Ve vyjímatelné nádobě připravíte až 450 gramů rýže před uvařením a to už je slušná porce i pro velké pohoštění. Chuť a konzistence rýže je prostě vždycky perfektní. Chcete skvělou ovesnou kaši? Není problém, stačí zapnout program Oatmeal, pak jenom přidat všechny suroviny na oblíbenou ovesnou kaši a zmáčknout jedno tlačítko. Upravením času přípravy pak můžete ovlivnit třeba i hustotu kaše podle libosti. Nemusíte nic míchat. Rýžovar se o vše sám postará. Další program je určený především pro přípravu luštěnin. Nemusíte je namáčet předem, jen je dáte do hrnce spolu s vodou a stisknete tlačítko Grains. Luštěniny nerozvaří a připraví je přesně tak akorát, aby si zachovali všechny potřebné živiny a samozřejmě i chuť. Což takhle vyzkoušet další program? Pomalé vaření. To se stává čím dál tím více oblíbenějším, a to hlavně kvůli ušetřenému času a nesmírně snadné přípravě. Tato technologická úprava je v mnoha směrech zdravější a chutnější než ostatní. Režim slouží až pro 10-hodinové vaření prakticky čehokoliv, na co si vzpomenete. Polévky, masa, omáčky, ale třeba i koláč. No a nakonec je tu ještě vaření v páře, které je bez debat tou nejzdravější tepelnou úpravou potravin. Zachováte v nich maximální podíl živin a vitamínů bez jakéhokoliv přidaného tuku. Chuť připravovaných pokrmů je zkrátka dokonalá a zároveň dietní. Rýžovar toho zvládne opravdu hodně a to i díky kvalitnímu zpracování. Má varnou nádobu s nepřilnavým povrchem. Její stěny zaručují rovnoměrný rozvod tepla. V balení najdete i dva parní koše. Oba jsou určeny k vaření v páře a jeden je vyroben i jako praktický přenosný box svíčkem. Všechny tři nádoby jsou precizně zpracovány pro přípravu jídel ve vysokých teplotách bez uvolňování škodlivých látek. Díky digitálnímu displeji, indikátorům a světelnému upozornění umožňuje rýžovar přehled o všech aktuálních i plánovaných aktivitách. Rýžovar má i funkci Keep Warm, se kterou udrží teplotu pokrmu až 12 hodin. Také můžete využít další vychytávku, funkci odloženého startu, a to až o 15 hodin. Nemusíte tak myslet na to, že doma není uvařeno. Stačí, když vložíte suroviny, zvolíte režim, nastavíte čas přípravy a čas odloženého startu. Po příchodu na vás bude čekat hotové jídlo. Rýžovar je také bezpečný. Nabízí ochranu proti přehřátí i proti vyvaření vody. Díky tepelně izolovanému držadlu se nespálíte a bezpečnostní západky vám nedovolí rýžovar otevřít omylem. Přístroj je k tomu všemu ještě úsporný, naprosto tichý, snadno se skladuje i čistí. No, prostě ideální společník, kterého jste hledali. Multifunkční rýžovar Senkor SRM 0650 SS. Senkor, 50 let inovací.